Pokud po tohle video dáte 7000 lajků, tak natočím video, jak na chleba namazat máslo. A dávám takhle velký číslo, protože vím, že to nezvládnete. Hodně štěstí. Zdravím všechny, moje jméno je Yogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady... Do prdele, co jsem to udělal, ty vole. Zdravím všechny, moje jméno je Yogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další Royalko, další opening, dneska bude fakt takže hodně velký, hodně dobrý. A zahrajeme si novej draft challenge. On je vlastně furt stejný, furt to jde na stejný principu, jenom je tady nová double elixir, prostě už se to zase tady rotuje znova, tak si to zahrajem. Ale nejdřív tu máme ten obrovský opening, kvůli kterému jste klikli vůbec na tohle celý video. S tím, že na miniatuře jste mohli vidět i dvě draft čestky. Dámy a pánové, není to žádný clickbait, přísahám. Jedna draft čestka je stará asi 2 měsíce nebo něco přes měsíc a to jsme s Petráčkem točili Clan Battle. To video bohužel nevyjde, Petráčkovi tam nějak jsme se prostě neshodli na tom, že to video je hodný na to, aby šlo na internet. Tak vám tady pustím alespoň to otvírání té draft čestky. Season Highest trophy record byl 4533, což si myslím, že je slušný. Good Englishman. Takže jdem otevřít draft česku. Pokračuj. Jdem otevřít draft česku, Petráčku, drž palce, protože jsem z minulý draft český jsem nedostal legendu. Tak schválně. Já ti držím palce. Tak jo. Co chceš, aby ti spadlo? Jakákoliv legenda. Tak, první karta tady máme 60 Royal Giantů nebo 60 kanónů. Nic proti, ale vezmu si Royal Gianta. Já hnusák. Tak. Yes! Lidičky, já jsem si říkal, že nemám heal, ani Petráček ho nemá, nevyhráli jsme ho. A tak Petráček si ho koupil, ale jakož já nemám gemy, tak jsem si říkal, aha, tak jsem v koncích. Lidi, nejsem v koncích, mě padl heal spell Petráčku. Takže 75krát heal spell zadarmo. Počkej, 75krát, jo, 75krát je tam. Petráčku, už mám za sebou komonky, rérky a teď si padne epika, tak je tam legenda. Je tam epika, kámo, mě asi padne i legenda, to je nejlepší opening. Petráčku, 15 baby dragon nebo 15krát golem? No, tak golem? To ti přeju. Vezmu si golema. No, já bych si vzal baby draka, mě tam taky spadl baby dragon, takže... Golem jde na pětku a lidi, poslední karta, jestli je tam legenda, já se nebudu koukat, takže teď hype music jako svině a jdem to otevřít. Takže takhle... Legenda jak svině tam já si myslím, že padnou komonky, jsem si skoro jistý, že padnou komonky. Padnou komonky. Ne, legenda, já to měl taky takhle komonky. Legenda! Oh, Petráčku, mám si vzít lock nebo jsem banditu? To říkal, mám si vzít lock nebo Petráček banditu? Profi. Lock nebo banditu? Tebe fakt spadla bandita. Jo. To si děláš srandu, tebe spadla fakt bandita. Takže jde na dvojku, bandita. Vem si lock. Bereme banditu, což znamená, že bandita jde na druhý level, dámy a pánové. Tohle to byla opravdu úžasná, vlastně nejlepší draft chest, kterou jsem si mohl přát. 3000 goldů, 60 Royal Giantů, ty mě nezajímají, 75 heal spellů. 15 golemů, golemové jsou skvělý, golem jde na pětku a jedna bandita a bandita jde na dvojku. Jak říkám, video bohužel nevyšlo, ale v tom videu jsem i otvíral draft čestku sezóní, tak jsem si říkal, sakra, tak to nemůžu vymazat, že jo, tak si to nechám pro nějaký takovýhle video, teďka na to byl čas, že jo, teďka jsem si řekl, tak to dám do tohohle videa, protože před nějakým tím týdnem jsem otvíral druhou draft čestku, tu novou, tu, kterou jste otvírali i vy před pár týdnama nebo dněma, nevím, jak to ještě stíhávám vydat. Nevím, jak to ještě stíhám vydat tohle video. Tak, otevři to. Větší čestka za měsíc už neexistuje, já musím vybírat, jo? Tam jsou potom karty na výběr. Počkej, dopíč, dobrý. Elite Barbary, jo, to si vezmu. Tam nebude nic dobrýho. Jo, tak třeba tohle. Tohle měla být hrozně dobrá čestka, co se stalo? Ten padnou dvě legendárky. No, jasně, ještě ani epiky nepadly, ale počkej. Vezmu si tohohle hajzla. Bro... Tornádo. Oh, díky za úplný, docela já, to. No, to mě bádne strašně se. Tady. Tak to je kráter neskutečný. Draft čestka otevřená, jej! Ale
právě jste dokoukali i to, jak jsem otevíral druhou draft čestku. Z té první jsem byl teda mnohem víc spokojený, tam to padlo mnohem lepší věci. V té druhé už to nebylo tak slavný, ale tak jako taky to šlo teda. No, aspoň jsem rád, že vůbec něco jako ta draft čestka existuje. Tak, máme tady teda, jsme po nový sezóně jako vždycky, mám 4702 pohárků, musím to vytáhnout alespoň zase na ty 4300, aspoň ať ten ubohej Challenger 2 mám, aspoň ať tu jeho draft čestku. Chtěl bych alespoň Challenger 3 nebo i Master bych chtěl, ale sakra. Můj úplně životní rekord je 4533, což jsou ještě asi 3 výhry od Challengeru 3, takže já vůbec nevím, jak se jako můžu někam takhle pro nějakou čestku dostat. Každopádně už to nebudu zdržovat. Vy úplně sám, tady vám takhle teče pot normálně, jak už se vztekáte, že ogin nic neotvírá, tak to jdu otevřít. Tak, začneme silver čestkama, tady vůbec nic neočekávám, jako vždycky tady to. Aha, úplně proklikám. Dobrý. Kraviny. Další. Mimochodem, napište mi do komentáře, jestli vám už někdy ze silver čestky padla legenda. Jako já jsem úplně hrozně epic, když ze silver čestky padne epic, i to je jakože dost velká náhoda. Otevřeme si ještě tady gold čestku. O, oh, clone spell, to je aspoň že nějaký ten epic. Tady toho deku si nevšimejte. Potom tady mám special offerku, epic čestku, nevím jestli ji chci úplně koupit, ale asi ji koupím, protože uvidíte za chvíli proč. Máme tady ještě dvě free čestky, jednu crown čestku, jednu clan battle čestku a jednu, dámy a pánové, double elixir draft challenge čestku. Hrál jsem to před chvílí, musím vám ukázat, jak mi to šlo, samozřejmě budu hrát ještě teďka, ale to už nebude na ty výhry, už to zahraju jen tak, aby bylo z toho video. Jen tak jsem se nudil, říkám, tak to zapnu, zahrál jsem to, dámy a pánové, první hru jsem vyhrál, druhou hru jsem prohrál, takže už to bylo 1-1, říkal jsem si, dobrý, tak konec, a potom jsem dal 8 výher po sobě, takhle to dopadlo. Máme tady teda 24 000 goldů, to si nechám úplně na konec, protože na to se těším úplně nejvíc prostě, i přesto, že z té čestky nic nepadne, ale tak... Jdem teda na ty free čestky, Goblin Gang padnul, ten sbírám, ten bude za chvíli na 12, takže první komunka na 12 bude u mě Goblin Gang, i přesto, že ho nerfnou, v té chvíli, kdy se na to vykoukáte, už je zřejmě nerflej, a budou tam jenom dva Spear Goblini místo tří Spear Goblinů, to mě teda mrzí. Jdeme na Crown čestku, moje nejoblíbenější čestka, i přesto, že, můžeme ji sebrat, možná i seberem z challenge, to bych si docela i věřil. Clan Battle čestku. 3, 2, 1, já nevím, a jo, nechám si to nakonec, otevřeme clan battle čestku, 3, 2, 1, teď. 1600 goldů, 27 spear goblinů, 36 mortarů, 50 minion hord, 56 skeletonů, teď si padnou rarky a epiky, tak je tam legenda. Čic, budu se krotit, pak mě to štve, když to musím cenzurovat, ty svoje sprostárny. 27 heal spellů a 3 dark princové. No, jsem zklamán, už tady máme rozjetou i clan čestku, takže paráda. A jdeme na, dámy a pánové, pro mě nejočekávanější, aspoň ty goldy, ta česká mě moc nezajímá, tam stejně nic nepadne, ale 24 000 goldů, dámy a pánové, koukněte na ty goldy, mám 70 000 goldů, to je prostě úplně hrozně moc, 5 000 goldů ještě v česce a v česce je 260 karet, to není zas tak špatný, jdeme se na to podívat, tak ukaž Česko, co mě skrýváš, co v sobě skrýváš, takhle jsem to chtěl říct, necelých 6 000 goldů, 12 goblinů, 3 Dart Goblini, Dart Goblin bude za chvíli na osmičku. Battle Ram, ten bude taky za chvíli na osmičku. Fire Spiritky, 80x, Bomb Towerka. Komonek bylo málo, takže... Přesně tak, teď padnou komonky a teď epiky. Tak aspoň nějaký dobrý epik, jo, prosím. 3x Guardi, no. Aspoň mám co upgradeovat, aspoň se nenudím. Říkejte si, co chcete, já mám guldu hodně, takže... Jo, Lightning jsem chtěl upgradenout. Sáfra, já tady toho mám. Koupím teda i tu, podívejte, tady koupím peku, tady koupím Dark Goblina, na epic chestu se vyprdnu, Sparky ho fakt kupovat nebudu, chtěl jsem koupit i Nightwitchku, ale jak na to tak koukám, tak na to asi prdím, Nightwitchka bude stejně teďka nerfnutá, zase bude úplně o ničem, takže peka na pětku, Lightning na šestku, úplně se klepu, kolik goldů tady do toho zase dávám. Guardi na pětku, epiky upgradeuju vždycky, epiky prostě chci mít na nějakém dobrém levelu, epiky jsou důležitý. Dark Goblina taky někdy hraju, takže ho taky upgradenu. No a jsme na 30 tisících goldech, na komonky opravdu prdím, no ty fakt upgradeovat úplně nechci. Mám 4,5 tisíce gemů, takže můžu ještě dělat turnaje, můžu dělat ještě challenge, kolik jenom chci, takže vůbec se nemusím omezovat. 30 tisíc goldů, kdyby přišla náhodou ta najdečka do shopu, tak si zahraju Grand Challenge a rozhodně si ji koupím. Už jenom proto, abych měl všechny karty, jo, já s ní třeba ani hrát pak nemusím, ale už jenom pro ten dobrý pocit, sakra, abych měl všechny karty, tak už jenom proto ji budu chtít mít, takže mám 72 ze 73 karet.
Opening byl megální. Napište mi do komentáře, jak se vám líbil. Můžete do komentáře psát hodně věcí. A jdeme teda na Double Elixir Draft Challenge. Já už budu platit 100 gemů. Já budu platit 100 gemů za vstup. To jsem si mohl zahrát grantku a vyjde to mnohem líp, ale vy chcete vidět draft, tak si dáme draft. Tak si dáme teda draft. Uvidíme, jak to půjde. Tak. Doufám, že tohle video nebude úplně dlouhý. Vezmu si balóna, že mám radši. Přestože možná dělám chybu. Vezmu si archerky. Battlerem. A vezmu si tombstone, tady rozhodně na prince. Uvidíme, co mi namíchal von. Jolosvek, tyjo, dobrý jméno, kámo. Ne, dámy a pánové, hrajeme se se zónem. Budeme tomu říkat zrzoun, jo? To je takový ten velký šerednej bobr s tím kanonem v ruce. Bože, já ho tak nenávidím. Co on může poslat? Prince, že jo? Chtěl poslat prince, ale jakmile viděl. On fakt poslal prince i přestože... ještě, že jsem ho zepl. Prince si ze mě dělá prču. Prince se rozhodl. Ten jeho poison. Lidi, ten jeho poison byl tak sakra dobře zahranej. Good game. Teď končí, dámy a pánové. Připravený zepisko, skárma nebo něco takového. Teď končíš, kamaráde. Teď končíš. Ha, ha, ha. I ten tam dojel dokonce. Battlerem. Tady ten si vystřelí, jasněčka, šup, šup, šup. Oh shit, dobrý, dobrý, poison, to není dobrý. To jsem jakž takž udefendil. Jdeme Royal GGho, ale ne, exík ne, kámo, hele, budem kámoši, co ty na to? Jo, já jsem se rozhodl, že se chci kamarádit. Ne, já mu to nechám pochopitelně, tohle to už neobráním. Tady pošlu Battlerem, defenzivní Battlerem, dámy a pánové, to mi řekněte, kolikrát v životě jste tohle viděli. A tadyhle to musím takhle hloupě, ale opravdu hodně hloupě udefendit, ale jinak by to prostě nešlo. A on, že ho hraje zase. Jdem Royal GGho a půjdem balóna potom. To vyšlo jen tak, ty vole. Zep. Ty vole, dobrá defense. Ale on mi tam něco způsobil, že? Zlého. Že? Ten balón neuměl defense. Skurvený exit. Ještě, že ta mušketa se tak chytře. Mušketo moje, miluju tě. Oh shit. Tak jo, jdeme. Pokus číslo 2. Jestli má fireballku, což doufám, že neprocyklil. Yes, vyšel zep! Škoda, že ten Lumber nebyl můj, to by byl hodně brutální rage. A myslím si, že tady s Royal Giantem už bych to mohl dodělat. Hodně dlouhá, hodně blbá hra, ale tohle už je snad. Ještě jeden Royal Giant tam půjde a už to vyhraju. Ups, ups. Dobrý distract. Tombstone ještě pomáhá v distractu. Spear goblini pro jistotu přežili poison, to je libovka a jdeme takhle. Royal Giant, šup. A jedem. Tyjo, tak tento brutálně defendí teďka. Brutal mode activated. Ten exo musí dolů. OK. Co takhle? Hajzl. Tak takhle. To už bude defendit, sledujte. Ale ne, to už nemůže udefendit. To si dělá srandu. Tak jdeme takhle, no. Battlerem, to už neudefendit. Ty lakr. Huh, je to tam, dobrý. První výhra. Nevím, opravdu nevím, na jak dlouho bude tohle video. Tady máte teďka anketu. Napište mi, jak dlouhý vám vyhovujou videa. 10 minutovky točit nechci, to je až moc nápadný na to natahování, ok, to já nemám rád. Buď 15 minutový videa, 20 minutový videa, anebo 25 minut vejš, to mi napište. Samozřejmě, když bude normální let's play, tak bude mít těch 15-20 minut, ale když budou challenge, který neovlivním tam tolik tu rychlost. Co jsi vzal kolektor, tyjo, to nevím. Ježiši, teď je to double elik, proč jsem si ho vzal, Ježiši Kriste. No prostě,
máte tam, měli jste tam anketu, tak si to vyhlasujte. Tak. A budem, ještě že jsem si vzal raketku, kdybych mu ji dal, tak mám po kolektoru a bude to úplně zbytečný. Ale teda ten kolektor tady bude úplně k hovnu, když je to double elixir. To je fakt úplně zbytečný. Vystečíme ho. A jedem. Očekávám ho Gridera, jelikož já mám elite Barbie. Mhm, takže dostal na výběr a dal přednost do Gridrovi, to bylo jasný. Zajímavý šípy. Ty vole! Já jsem chtěl dát Goblin Gang, já myslel, že na ně mám překliknuto. Kruci. Ale jsem rád za Dart Goblina, ježiš, já s ním tak rád útočím. Dart Goblin je skvělej, to jsem dobře udefendil, dobrý. Jsem čekal ty šípy, proto jsem musel vytáhnout Elite Barbie. Už mám dva kolektory, dámy a pánové. Dva kolektory, to je dobrý. On tam stihne dát ty gardy, to bylo jasný. Tak, teď musíme být první, kdo udělá push, že jo? A nebo to vyřešíme takhle, no. To je hodně crazy. Tak, myslím si, že s Elíkem jsme na tom docela slušně. Čas vyrazit. Aha. Ty vole, tak to byly hodně luxusní šípy. Hodně luxusní šípy. U mě zase skvělej lock. Teďka mě nemůže přebít v tom elixíru, já když tak uraketuju hajzla jednoho. Dobrý, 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 to se mu setřást tady. Šup, a jdeme na towerku, prosím. Hajzli, budu to raketovat. Raket až do konce. To už neudefendí. Ani náhodou, konec towerky, bohužel. Bohužel jenom konec towerky, dobrý. Tohle se drží, jdem dál. Vyplácal tohle. Šup. Vezmu mu i barel. Z části jsem ho vzal, dobrý. A jdem na druhou towerku, jdem to zkusit. Dobrý. Tak jo. Myslím si, že tohle už stačí. Už jsem si vytvořil docela slušný náskok. Tohle to už neudefendí ani náhodou. Šup, tady tomu lognu jen tak ze srandy. S tou raketkou jsem se mohl trefit líp, ale tak to už jenom tak ze srandy. Stihl jsem to ještě na 3. Ježiš, paráda, dobrý. Takže i do Crown Chestky si něco nazbíráme. A 2-0 teda, dámy a pánové, uvidíme, jak to půjde dál, ale 9, dvakrát po sobě 9-0, nebo 9 výher, to by byla sranda. Krem čistku rozhodně otevřu v dnešním videu. Tak, jdem dál, vezmu si lock. Fireball. Inferno. Avičku. No tak teď jsem si vzal, tyjo, ale mám fakt hodně blbej výběr teďka. Hodně blbej, dámy a pánové. Oh, Prince, no tak to je asi jediná záchrana v tomhle deku. Upřímně. Počkáme si, kam vysadí Mortar, no. Nightwitchka doza, a jo, tak to je jasný, jakou stranou půjde. Ups, má toho víc, než jsem čekal. A to má ještě ten Mortar? Ty vole, co to je za dek tohle? Co to je za deck? Vím, že teďka budete do komentu psát za deck. Jo, jo, jo. Co to je za deck? Halo? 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 Tak to už se targetnul na towerku ten Mortar. Prčit. Ty vole, to je tak strašně těžký deck to, co on má, já jsem mu to fakt dobře postavil. Fakt dobře. Já mám strašně moc spelů, já ho budu drtit spelama, no. Prostě ho uspeluju k smrti. Jestli se bude dařit, teda. Ty hajzle.
Ty hajzle, on má ten zep, no to víš jo. Kurňa. Pojď. Uteč. Dělej. Tyjo, to byl ten nejdelší lightning, jaký jste kdy viděli, nejrozsáhlejší. A už máme dorovnáno, dámy a pánové, já tohle týpka opravdu musím uspelovat. Mám spelu jak nasráno v tom deku, takže hold, budeme cyclit jako blázni. Aj. Super. Dobrý distract tady na Exíka. Suprovej. Takže Exík si tady nedá nic. Kruci, já jsem chtěl prince. Super, překlikávám dneska. Parádní fireballka. Tak, teďka by mohl hodit skármy nebo něco takového, že jo? Hodil mortar. OK, tak tohle se mi hodně líbí. Ještě to zepnul. Paráda. Paráda. Jdem dál. Jsme bojovníci. Kámo, ty jdeš dolů jako malé dítě, woohoo, další výhra, a toto vypadalo fakt hodně, ale hodně nebezpečně na tom začátku, jak udělal, vemte si, že ten pořádný push se mu podařilo poskladat jednou, a z toho mi tu towerku sundal na poloviční hitpointy, já radši nebudu nic říkat, třetí výhra, 0 proher, jsme na 33% cesty, matika mi opravdu jde. Teď jste mohli vidět fotku, kterou jsem dělal, už je to tak strašně dlouho dozadu, co jsem jí dělal. Tak to znělo blbě. To znělo fakt blbě. Tak, teď by to chtělo Hogridera nebo Gianta nebo něco takového, tady ten deck by mohl být dobrý. Oh shit, tak to je hodně levný karty, tady to je, tady to je, tady v tom deku. Princeska. Tak tohle není dobrý. Jak mám tohle defendit s tímhle deckem? Haló? Už mi z toho přeskakuje hlas. Jo, takhle. A jak mám, prosím tě, s tímhle deckem, ve kterém mi všechno sundáš tím wizardem, jak tady mám, prosím tě, defendit Gianta? Fireballka dobrá, jo, ale jako, ty vole, jak to mám defendit? Giant. On má všechno splash prostě. To nemá cenu. Dámy a pánové, tuhle battle asi vzdám. To je prostě úplně o ničem. To by mu musela spadnout Wi-Fina, abych tohle vyhrál. Nejlepší na tom je, že on má šípy. Tyjo, to jsem mu tam toho udělal, co? Tyjo. To byl etek století normálně. To víš, že jo, ještě se zaměř na Gianta, to víš, že jo, minera si tam pošli. Ať do háje, ty vole. Tohle nejde defendit. Ne, jak to mám defendit, ty vole, teď já nemám vůbec šanci. Nasel si, hovado hnusný.
bez šance. Totálně bez šance, ty vole. Já vám to ukážu, jdeme se rozkliknout ten deck, se kterým on hrál. On tam měl Bombera, on tam měl Šípy, on měl Zev, on měl Vizarda a já mám takový levný sračky, já kdybych chtěl toho Gianta, tak to vyhraju, vám říkám, úplně na 100%. Ty vole. Balona si vezmu. Gole, ty vole, a tak to začíná být drahý. Tak to je hodně drahý deck. Potřebuji, jo, tak to, ten lock, ten bude zabijácký na ten Goblin Gang a na ty spiritky. Ty jo, tak to je parádní. No, teda, tak to jsem, je to double elite. Takže vlastně vůbec nevadí, že je deck drahý. Dámy a pánové, tohle to bude hodně zajímavý etek, hodně zajímavý etek. Tak, good luck. Já mám i prince. Ale mám i Zep, mám miniony, mám Dart Goblina. Ten deck není zas tak drahý. To je průser. Kdyby vytáhl Elite Barby, tak bych se tolik nesmál. Ještě mu chybí tornádo v tom decku a bude úplně kompletní tady ten týpek. Tak tady myslím, tady upřímně, tady si myslím, že v tomhle decku nebude mít, v téhle bitvě nebude zase mít šanci on. Podívejte se, co já tady hraju. On má Mirror? Ten týpek si fakt vzal Mirror? Se nedá hrát a ten věc, to je úplně ty vole. Jo, ale tu levou jsem mu tam poškodil, docela slušně. Tyjo, kdyby to tam nedal toho hajzla, šup. Málem jsem ho dal vedle, do druhé liney, to by nebylo dobrý. Tak, Mega Mináč půjde dolů velmi, velmi rychle. OK, tak towerka dole. S freespellem, to byla ta poslední karta, se kterou jsem v tuhle chvíli počítal. On se ještě hraje freespell, tahle karta existuje? Brutus. Balon na towerce, je to dobrý. Pojď, ještě jednou si vystřel a budu mít nad chatou i tu, yes! Jeho towerka dole a ještě mám načatou tu jeho druhou towerku. Takže parádní výsledek. Tak teďka by mi to nějak šikovně frýznu. Tohle už mu nepomůže, tady mi může maximálně sundat toho golema a to mi až tak nevadí. Tak. Minioni položení naštěstí dobře. Tak tady v tomhle té bitvě má opravdu velkou nevýhodu on. Tady má fakt proti mě sá nevýhodu. Balon na towerce a good game prostě. Ale s tím už si myslím, že vůbec nic neudělá. Co on může ještě zahrát? Má tady ten Goblin Gang, že jo? Ty vole, to byl dobrý lock. Ty vole, a on jak dobře defendí? Mega Miniáč teďka přijde, že jo? On to fakt dobře defendí. Dobrý. Tak jo. Tak si tady zapnem volný prostor. Málem šel na tři týpek. Což znamená pro nás čtvrtou výhru, ale už točím 25 minut. Vy budete tak strašně, já vám to musím prostříhat, vy budete nadávat, že to má dílku jak stream tohle. A nechci videa nerad dělit na dvě části, ok, to je nepříjemný. Exíka. Raketku. Mušketu, ale já si tady ani nevytvořím poušty, jo. Koukejte, co on má za spely. To bude v prdeli. On mě uspeluje, v téhle bitvě mě uspeluje on. Pokud mi nedá jo nějaký dobrý karty, kdybych tady měl teďka Tornádo a Elite Barbary, tak prostě... Což se fakt nestalo. Nečekané. Splitneme archerky. A uvidíme, co od něj můžeme čekat. Tak, šel bych Exíka, Lambra. On má fakt tornádo. Nebo fakt, já jsem myslel, že ho budu mít já teda. Ne, nemyslel, to byl jako čistý takový můj vtipnej vtip, chápete? Tyjo, tak jsme si neuškodili ani jeden nic nikde. Dobré, no, dobré.
Co to je za grave? Ten týpek hraje poprvý graveyard, nebo jako... Proč to položil takhle... Takhle debilně? To mi někdo vysvětlete. On má farbolku, já to vím, nechte mě bejt, já vím, že má farbolku. Ty vole, on mě on na mě má spely, on na mě má graveyard, no to je v prdeli. To je v prdeli. Tak ten wizard byl taky dobrý, ty vole, chlape, dobře ses otočil. Pojď mi tam ten lightning, to víš, jo. Dokud on tam bude házet toho wizarda, tak budu... Budu umírat, no. Nazdar, wizarde, nazdar. Jo, takhle, pan se rozhodl, že ještě vytáhne minipeku. Aha. Ty jo, on to ještě stih. Tak ten exit pod ragem byl brutální. Já vím, že přijde další graveyard, co mám dělat, já to neuhlídám tady, no. Nazdar. Šup, wizard, distract, bohužel, nevyšel, ups. Towerka se zaměřila na wizarda, yes. Má fireballku, já to vím, nechte mě bejt, já vím, že má fireballku, už je to tady zase. On si málem stih dát, ty vole, ránu. Raketu, no, na týpka, raketu by zasloužil. Ty vole, on to tam fakt dal, yes. Souboj spelů normálně, ne titánů, dámy a pánové, ale souboj spelů, opravdu. Na féra. Jen ať si tam hodí ten lightning, on si ho tam nehodil, shit. Teďka ho tam hodí. Nehodil? To si dělá srandu, že mi to vzalo aj tu. Ne. Spely na tebe, ty hajzle, spely na tebe. To už nestihnu. Good game. On má oboj, on má vlastně aj tu fireballku. Teď mě ulightninguje, to je hajzl, ty vole. To je... Krucinál! Já jsem dal 9 výher úplně na pohodu, dal jsem 8 výher po sobě, tak proč mám teďka prohrávat proti takovýmhle cripple deckům? 4 výhry, jdem dál. A fakt mě to štve. Jako vlastně je mi to jedno, já jsem ty všechny odměny vybral, ale tak na tom videu jsem chtěl vypadat aspoň jako frajer, tak proč mi to všichni tady kazej? A měl jsem vzít normální barbary, já to vím. Sparky jsem vzal, fakt tyjo, tak já jsem už taky úplně mimo. Oťukl se to tam, a nemám snad nic na vzduch, mám vlastně tornádu a farbouku, jsem úplně, fuj, už se zase stekám, good luck, nazdar. Pojď mi zaktivovat King Towerku. Šikovnej Hog Rider, šikovnej. Tohle je crazy, jdeme! Ty elit barbaři pod ragem dali normální barbary na 2 rány. Brutus. King Towerka pomohla. Zachránilo mě to od Lumberjacka. Od našeho dřevorubce. Proč ne? Proč ne, dámy a pánové? Super. Ten Ice Wizard mi to tam zachránil. Super. Co takhle repeatnout ten attack, i když se splitnou elit barbaři, no jo. What? Tři muškety, co to hraje za deck, to je hrozně drahý to, co on hraje. Hrozně drahý. Ta mušketa na tamhletý straně mi nějak nevadí. Jak udefendíš Sparkyho, kámo? Tohle je zase brutální, dámy a pánové. Tohle je sakra brutální. Sparky, seš pod ragem, udělej něco. Tyjo, tak ten wizard. Sparky, třetí rána. To jsem teda čekal, že sundá toho Lumbra. King Towerka opět zachraňuje. Elit Karboši, rage spell a jedem na Towerku znova. Stihne dát barbary, stihl dát muškety a ty mu fakt tady nepomohli, ale vůbec. To byla úplná hloupost. Co takhle Sparkyho ještě zkusit, co? On tam dá ty regulární barbary, já to vím, ale já mu je odtáhnu, koukejte. To je takový trik, víte? Jsem čekal, že to trefí tu tower, tak nic. Shit, nestihlo to vystřelit.
Suprovej, supravá fireballka. Poison mimo Ice Wizarda, takže super. Cítím se dobře ohledně tohohle etiku, jestli nestihne dát, o, muškety, tři muškety. To mě tolik netrápí. Ajajajajaj, to už nevyhraješ, kamaráde, máš 12 vteřin. Ne, Towerko, zachraň mě, seš pod ragem, Towerko. Ups. Jsem v šoku. Jsem v šoku. Jsem v šokovém šoku. Sparky, ty to tady dobře snajpíš teďka. Jsem úplně sticha. Jsem soustředěný jako nikdy. Sparky mě zachrání teďka v téhle bitvě. V tomhle s tom. Sparky, shotnul Barbary. Sparky, pojď. Sparky, dělej něco. Sparky. Tři muškety incoming, já mám strach. Já to nestihnu, nezvládnu. Bože, to jsou nervy. Tak to bylo dobrý, kamaráde, to ti schvaluju. Jdem dál, teďka už nedá tři muškety. Bude mít strach, jdeme! Krucinál, jdeme! Yes, ty vole, yes! Woo! Dal jsem to na poslední chvíli, úplně. To jsem si úplně říkal, ten týpek měl úplně připravený ty tři muškety a kdyby mi je ještě jednou kopl na tu towerku, tak končím. Tohle bylo fakt bohubu. Otevíráme crown chestku, protože jsem ho dal na 3, tak ještě tam jedna bude do další, ale tak to už asi teďka úplně nevím. To ne, už to už ani neseberu. Pátá výhra, jdem to zkusit dál. Já už bych to nejradši teda vypl, protože to video je dlouhý jako prase. A myslím si, že už mi za chvíli ani nebude nahrávat webka, ale... Ach jo, já mám fakt pravdu, ono to za chvíli nebude nahrávat. Ono to za chvíli, to je v prdeli, já to asi naschvál prohraju a řeknu, že asi nějaká chyba, protože to video už je sakra dlouhý, já vám to budu muset prostřihávat. Tak. A furt mluvím o tom, jak je tohle video dlouhý, že vás to vůbec baví sledovat tohle video. Mimochodem, kdo teďka sleduje, napište hashtag sleduju. Ještě sleduju, hashtag ještě sleduju. Já mám X-Ball? Já jsem si fakt bral X-Ball? To si jde pamatit. Takže takhle. Teď by to chtělo něco jako lightning, co vy na to? Ups, to bolí. Rip. Neházej tam toho Knighta. Ty vole, to je hajzl, to není možný, ty vole, kde to bere ty karty? Skurvený, tohle ani nemusím předstírat tu prohru, protože já to fakt prohraju. To fakt nemusím předstírat tady vůbec nic. Dámy a pánové, nebudeme si tady na nic hrát, prostě to prohraju. Šup, zaměř se, ty vole jo. Ty vole jo, jdeme, orgasmus, velkej. X-Bow, miluju tě, dal jsi tam něco. Thanks. Teďka už jenom, teďka pár poisonů, že jo? Asi tři poisony, no, tak to není dobrý. Defenzivní X-Bow, páni a dámy. Defenzivní X-Bow, to taky nevidíte často. Sundat bowlera. Zvláštní kanon.
A máme to na jeden poison. Za půl minuty snad stihnu přesejklit k dalšímu poisonu. To stíhám. A jsme u poisonu. No jo, ale co ten jeho lightning? Dobrý, máme načetou už jeho druhou taverku. Je to dobrý. Brutus, postupujem dál. Tyjo, ta mušketa ta byla dobrá z jeho strany. Se mi líbila. Šup, tady zničíme kanon. Použil ten jeho lightning, že jo? Něco zkusím. Pojď, Ogi, to dáš, já ti věřím. Když mě nepodporuje nikdo jiný, tak podpořím aspoň sám sebe takhle. Rip, mě ulightninguje. Já ten X-Bow takhle vystrčím. Aby to nezvládl lightningnout. Velmi jsem se mýlil v dostřelu. Týhle věci. Hnusný. Ty vole, on to má na dva lightningy. Aspoň nemůžete říct, že jsem se nesnažil, protože tady už je to jasný. Snažil jsem se. Fakt jsem se snažil. Já, bowler to dodělá. Není třeba lightningu. Jsem zklamaný, ale je mi to vlastně jedno, protože já už jsem to na poprvé vyhrál těch 9 výher. Stejně už jsem to jen tak dělal teda teďka na video. Otevřu to, já teda doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte ho nějak okomentovat, jak jsem říkal během videa, tak asi 5krát můžete dát koment na něco, o co jsem vás žádal. A pokud jste tady nový, zajímá vás moje tvorba, tak nezapomeňte přihlásit i odběr a těším se na vás teda zase příště, mějte se krásně a ahoj. Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules.